takto o přesnou kvalitu obrazu a osvětlení ten profík opravdu dal do videa. A ano, takto kvalitní je celé video. Co k tomu říct? Snad jen. Patreon v popisku. Mace. Jak tu, tu, Nis. K duchu Halloweenu a celkově hororového října jsem dal Patreonům za úkol, aby vybrali hororovku. Hadejte, this co vybrali. Is a maze. Měli na výběr takové pažby, jako je Alan Wake, nebo Call of Cthulhu. Ne. Musíme vybrat Five Nights at Freddy's, samozřejmě. Trochu se mi zdá, že mě ukázali takovýho malýho pakáče tím hlasování. Já nemám rád jumpscare, nemám rád strašidelné hry. A nemám rád moje Patreony. Kecám. Jdem na to. V životě jsem to nehrál, jo? Jenom kdyby se to věděli. Viděl jsem spoustu let's playů v době, kdy to bylo hodně populární. Ale v životě jsem si to nevytrpěl sám. Tak jo, jdem na to. 12 hodin, první noc. Jak si to ovládá? Co mám dělat? Já jsem to vypl! Já jsem mačkal escape a to se vyplo ta hra. Druhý pokus, no. Nemáš se čeho bát, jasně. Oslavujme. Krásný obrázky, na povzbuzení nejspíš. Mimo provoz, to bude můj mozek po dohrání téhle hry. Blá, no jasně, vole, blá. Doufám, že tam mám nějaký opanáka v tom pití. Na povzbuzení. Dobrý, jsou tam pořád všichni tři. Už je jedna hodina, myslím si, že do 6 hodin, když přežiju, tak je konec. Ještě 5 hodin. Sakra, 78% energie. Až jen se nezačalo dít ani. Už teďka to nesnáším. Už teďka nenávidím, že jsem se rozhodl opravdu to hrát. Nikam nechoďte, ani se nehejbejte, když smradí. 2 hodiny. Ještě mluv, to bylo příjemné, když mluvil ten pán. Ty vole, to je blbá práce, hlídače. Hlídač postaviček. Hlavně nesmím usnout. To je to nejhorší, co se může hlídači stát. To ticho je na tom to nejhorší. Prostě nic neslyšíte. Do prdele. On zmizel. Kde je? Já ho nemůžu najít, kde je? Do prdele, kam on zmizel? Ježišmar, on je tady. On je kousek ode mě. Ne. Nikam nechoď, hajzle. Už to začíná. 3 hodiny ráno, já už jsem posranej, vole. Do prdele. Ježišmarja, musím zkontrolovat ty ostatní. Už tam jenom jeden, kde je ten další? Kde jsou? Kam šel, hajzl? Ježišmarja, tady je jeden, tady je druhej, tady je třetí. Ježiš, to jsou rýpáky. Odšel vyměnit hlavu asi, nebo já nevím. Co to znamená, když ty kamery nehybou, že se někdo hejbe? Kriste, pane, mě dochází baterie. Já nedám další noci. Já přísahám, že jestli dám první noc, tak končím. Tohle je na mě moc, tohle. Já nemůžu najít žádnýho, on nikde není. Tady jeden, druhej, tady je třetí. Kam šel jsi? On se otočil. Otočil rypák na mě. Ježiši Kriste, on už je zase tady na té chodbě. Ne, tak to nepůjde. Pro tohle jsem nebyl stvořen pro hraní těchto her, Ježíši Kriste. Jeden, druhý, třetí. 19%. To jich mohl vydržet už je 5 hodin. Kde jsou? Já mám pocit, že bude průser. Tohle byla první noc. Jak tohle někdo zvládá? Zkusíme druhou. On už je pryč hnedka jeden. Ježišmarja, on už jde. On už zmizel. On už je tady za rohem. Do prdele, on už je tady. Ne. Přijel přijít na návštěvu. Ježišmarja. On je furt tam. Vypadni pryč. Zalez. Ježíš, on je furt tam? Co mám dělat, teď vypadne? Proč mě nedali pistoli nějakou? Ne, on očividně se rozhodl, že tam zůstane, takže... No tady je, on se chtěl vrátit za nima. Hoši, tam to nevyšlo, on mi zavřel dveře, hajzl. Co jste mi to udělali, Patreoni? Já vás mám rád, ale ne tak moc asi. Ježíš, on už je zas tady. On chce za každou cenu za mnou.
Tam se objevila hlava nějaká. A někdo tam mluví do hajzlu. Jestliže nebojím. Nečum nám je, hajzle. Sakra. Bude pryč zase. Přestaňte mě trolovat, mistře. Kurva, potřebuji trošku šetřit s tou energií. Ty mám 55 energie. A jsou teprve 2 hodiny. Co to je za zvuky? Ne tyhle. Kde je? Odšel, odsuď sem a pak sem, jo. Tohle je na mě moc, přátelé. On odešel. A bože, slepice. KFCčko je na cestě. Co je? To nejde. To nejde. Rozbitý. Rozbitý! Nešlo zavřít. On chytl ty dveře asi hajzl, nebo já nevím. Ještě jeden pokus tomu dám. Ještě jeden pokus. To byl čert dlužen tohle. Já jsem nečekal, že dám první noc. Takže já jsem uspěl v tom, co jsem si myslel, že nezvládnu. Borče, radši běž dělat do mekáče, vole. Budeš smrdě, pomletá kráva. Šťastnější, než dělat tohle. Sakra, už se to hejbe, už se to hejbe. Už nastal ten čas. Co je tohle? To tam minule nebylo, tady ten... Kripl, kde je? Ty nikam nebudeš, mejde. Co to zase bylo, já nevím. Kriste pane, další je tady. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Jeden, druhý, třetí. Čtvrtý. Už tam nějaký pán furt mluví do záchodu. Co to znamená? Já nevím. Ježiši Maria. Já furt nevím, kde ten jeden hajzo. Kde je ten poslední, ten třetí? Já ho nemůžu najít. Tady je jeden, druhý, aha, tady. On vylezl z okna, to je v prdeli. To je v prdeli, přátelé. Kostrál. Já se bojím, já momentálně se tak soustředím. Kostrál. Že fakt nevím, co mám říkat. Bože, kde jsou? No tak to je krása, fakt. Krásná selfie. Zas nevím, kde je ten poslední kretén. To, že jeden je tady a druhý je tady, jo. Super. Oh, bože. Proč já? Ne. Já budu bez proudu za chvíli. Zvuku vypiju. Agregátor. Ten se vrací zpátky. Ten se urazil, to je dobrý. Já jsem si říkal, že ho nikde nevidím, šmejda blbýho. Tady je vedro, ještěž mám ten ventilátor, to je jediný. Počkat, ventilátor mi vybíjí tu energii. Ten už je zas na cestě, vole. 16%, to je fajn. Děj se vůle boží. 5 hodin, ježišmarja. 11, to bude těžký. Nikam nechoďte, vy šmejdi. Je to tak nechám. 9%. Já na to seru. Ano, přátelé, vzdávám to docela předčasně, ale já jsem ani neměl v plánu to nějak extra hrát. Takže si myslím, že tady to bohatě stačilo jako ukázka toho, jak tyhle hry nedávám. Takže se mějte hezky, poděkujte Patreonům, já jim děkuji moc krát. A těším se zase u dalšího videjka, přátelé. Zanechte nějaký komentíček ve stylu Macy seš malej posránek. Nazdar, kryplosauři. Nesnáším to.
Goodbye.